Čaute kapitáni, zde vás Tomáš Langer a vítejte u mě na kanále. Mám tady pro vás další lodičku a tentokrát to bude celkem zapomenutá lodička, je to americká osmička, je to Alabama, jelikož všichni hrajete Massachusetts a North Carolina, takže na Alabamu se celkem hodně zapomíná, někteří z vás si myslí, že je špatná, ale rozhodně můj názor to není. Ta loď je sice zapomenutá, ale špatná není vůbec. Pokud jste na svém týru, tak je hodně kvalitní. Takže pojďme si ji rozebrat a tím můžeme případně. Takže začneme klasicky na modulech. Máme tady spotřební doplňky, máme tady havarní tým klasika, já jsem tady Healy, plus 370 bodů za sekundu, to je v pohodě. Máme tady fighter plane nebo stíhací letadlo. Tady spotovací letadlo není absolutně potřeba, jelikož vy máte obří dostřel, ta Alabama má úplně šílený dostřel, tak nebudete absolutně potřebovat. Ohledně vylepšení, co tady máme, takže máme tady úprava hlavní výzbroje 1, máme tady úprava systému řízení oprav 1, já tady mám dokonce úprava postu navádění dělostřelectva 1, to je vlastně, abych dostřelil dál, tak víceméně tady co by se mohlo hodit, tak je možná úprava protiletkových děl, ale to maximálně tohle, to mě, za mě tohle dává smysl. Dále máme tady úprava systému řízení oprav 2, no a mám tady úprava maskovacího systému. Ta Alabama není sekundárková, je to vyloženě protiletadlová loď, takže se na sekundárky to absolutně nemá cenu stavit. Tak, pojďme se podívat na její parametry, máme tady body výdrže, je 63 300 bodů, to je celkem v pohodě na 8. tier, to prvá ochrana je 42%, to je fantastické číslo, to je jedno z největších v této hře. Já vám ještě k tomu ukážu pancíř k té odolnosti, takže to klasická americká 32, kdy na středu paluby je 38, jinak všude 32 mm, tady je obřívka 38, to je v pohodě. Je to krapede měkčí lodička, není to úplně tankovací, je to něco jako Carolina, takže je to prostě takové, střílíte na trochu větší vzdálenost a velké oblouky to má. Podívejme se na citadelku, jak to má schválně dělanou. Tak, citadela, ta je kompletně ponořená, což je super. Já to schválně zkusím s Massachusetts srovnat. Massachusetts téměř to samé. Takže Massachusetts má taky dobře schovanou tu citadelu, takže až tak nebudete velké blízky to až tak nebudete dostávat. Samozřejmě z velkých vzdáleností už to tam bude zapadat pěkně. Tady je pouze nějakých 38 mm, 16 a tady je 25. Takže to bylo k pancíři, jak výdrží. Pojďme se podívat na dělostřelectvo, takže máte 3x406, což je klasická americká hodnota na dělech. Máme tady doba nabíjení 30 sekund, otáčení je 34,6, v pohodě, rozptyl je 305 metrů, bohužel ta výtrvka je krapet nepřesná, 305 metrů je celkem hodně. Opět pokud to srovnám s Massachusetts, rozptyl Massachusetts je 243 metrů, jo? Takže Massachusetts je hodně přesnější než ta Alabama. Tak, mám tady teda na hejčku je 5700 damage. Šance na spuštění požáru je 36%, ale tak víceméně vás hejčka až tak nebudou zajímat. Ta penetrace je 68 mm. Tak poškození na APčku máme 13100, to je pěkné číslo a dostřel je 24,5 km. Oproti Massachusetts je to nárůst o nějakých 5-6 km. Ovšem klasický americký granát 700 m za sekundu a hejčko má 800 m za sekundu, takže je to opravdu velice pomalé ty granáty, takže musíte hodně předměřovat. Ještě vám ukážu sekundárková výzbroj, vidíte, že sekundárková výzbroj je na 5,3 km, jo? Což je naprosté minimum, takže tady ty sekundárky, to jsou protiletadlové baterie, jo? To proti lodím je absolutně nepoužitelné. Za to protiletadlová obrana, jak jsem říkal, je nadstandardní na této lodi, na této úrovni, opravdu kvalitní jáčka a tady ty dělat toho dlouhého dosahu, ty budou dělat velký nepořádek, ty 127 tady, ty jsou hodně kvalitní. Dostřel Aček je 5,8 km, to je super. Obratnost, takže tady máte 28,9 uzlů, to je celkem v pohodě na bitevku 8. týru. Otáčení je super, 710 metrů, to je v klidu. Kormidlo je krapet pomalejší, 15,5 sekundy, to je hodně.
Tak, ohledně maskování máme tady dosah odhalení zboře 12,7, takže řekněme téměř totožné jak s ostatníma Američanama. Ze vzduchu je to 7,9 a po výstřelu z horní zóny je to 15,6, no ale to vás samozřejmě nezajímá. Já vám ještě ukážu kapitána. Mám tady prioritní cíl, zkušený střelec, nával adrenalinu, superintendant, základy odolnosti, mám tady fire prevention, požární ochranu, máme tady expert na maskování, tohle je kapitán z Montány. Takže je to úplně stejné jako Montána postavené. Tak. No, tohle bylo k lodi a vám ještě ukážu nějaký podrobný replay. Uvidíte, že i opravdu s Alabamou se dá velice dobře zahrát, že opravdu nepatří do starého železa, i když se to tak může zdát. Takže počkejte a teďka se podívám na replay. Tak, jak jsem slíbil, tak konám, takže pokračujeme replayem na Alabamu. Tady vidíte celkem příjemný matchmaking, samé osmičky, což je super, je tam spousta bitevek, tři Caroliny, Tirpitz, Bismarck, takže opravdu bude do čeho střelit. Je tam letadlovka, je tam jedno DDčko, což je super. Navíc je to DDčko evropské, které má velice nízké poškození na torpédu, plus vy máte 50% ochranu. Co z toho vychází? Že budete dostávat torpéda třeba za 5000, což je celkem super. Takže podle, vidíte, že já podle minimapy se snažím je doleva, jelikož tam vidím naše DDčko, takže budu chtít podpořit naše DDčko, případně prostě já tady mám radši tu levou stranu, tak to z této strany je ta levá strana krapet výhodnější, takže budu se snažit to trošku potáhat tam. Vidíte, že ten dostřel 24 km je opravdu extrémní. Tak, tady už máme první spoty, vidíte, že budu střílet na nějaký 24 km, je to střelba Bajoko, prostě jenom aby ho tam nějak vylekal a donutil ho trošku změnit směr. To je vidět, že na tu vzdálenost to letí strašně vysoko a víte, že jsme celkem přímě trefili, pouze dva overpeny, ale základ je to, že jsme se trefili na teď 22 km, ta Alabama s tou přesností na tom není úplně nejlépe, to všichni dobře víte, když možná někteří nevíte, kdo jste nad ní přemýšleli, tak teď už to víte, když vám to říkám, proto ta Alabama je taková trošku brokovnička, jo? Je to takové, blíží se to k německým dílům, tak to asi můžu říct ty hlavní baterie, ale samozřejmě pokud máte lodě bokem na nějakou ideální vzdálenost, tak i tohle to dokáže krásně potrestat. Vidíte, že naše Akizuki už je tam spotnuté, takže musíme tušit, že buď nás tam Talin radaruje, anebo je tam DDčko. Tak, náš Akizuki dostal torpédo, velice krásně zahrané. Vidíte, že je tam Olan, takže je tam DDčko, které celkem toto. Tak a my tady máme opět první cíl, který můžu střílet, tam samozřejmě to Akizuku je mrtvé, jo? To úplně zbytečně se tam vytáhlo ze smouku a prostě je po Akizuku, jo, to je, tak tady můžete vidět, že opravdu občas to RNG řekne ne a netrefíte. Tak, já tady mám Talínka bokem, takže okamžitě jdu na něho, ať ho trošku poškádlíme. Já to tady budu chtít pušnout, protože vidíme, že enemáci budou pušovat druhou stranu. Tak tady Talín dostal za 10 litrů, to byla celkem povedená rána. Samozřejmě nebyla tam citadela, takže až tak povedené to nebylo. Ale můžeme říct, že 10 litrů do křižníka je super. Samozřejmě Tali nemá heal, takže tam to nevyhýluje. Každý takový zásah strašně bolí. Tak tady opravdu pomalu jedoucí Carolina, vidíte, že tady je. Prvě, jak je ten matchmaking čistě osmičky, tak to strašně mám rád tady ty matchmaking, kdy nejsi low tier ani top tier.
Tak, tady dostala Karolina za desítku, 3 penny, to je super. Vidíte, že tam Oland zabije i našeho Baltimora, takže my už prohráváme o dvě lodě. Samozřejmě není to žádný zázrak. Když se křítník nechá ustřílet DDčkem. Tak, pošleme tady další salvičku na toho Talina. Samozřejmě my tady musíme pušnout, jo, tady je opravdu NMáku je tady málo. Já to přes cap veznu, tady ještě se snažím trošku vzít Talina za 21 litrů, jo. Krásná salvička, vidíte, i ty granáty strašně pomalu letí, jo, takže musíte extrémně, extrémně předměřovat. Tak, my to tady capneme. Takže capnu to máme a jedeme dopředu. Já se trošku... Tak, máme tady krásně stojící Alabamu. No, lehce plující, řekněme. Alabama dostala za nějakých 5000, samozřejmě není to mnoho. Mířil jsem to krapet víc dopředu, takže ono... Víc to ani nemohlo udělat. Tak teď mě tady ten hyper trochu kostí. Tak, Karolínka bude chtít jít zpátky, takže vidíte, že já to mířím krapet výš, nemířím to na vodu. Já se snažím, aby všechny ty granáty se aspoň trefily. Vidíte, že ten rozptyl je tam nějaký. Za 2000, jo, takže je to takové prostě... Já třeba ty Američany se přiznám, já třeba moc nehrají. Mě ty obloučky až tak moc nesedí, ani ta montanka mi až tak nesedí. Ale tady ty třeba ty do 8. týru se s tím dá celkem dobře zahrát. Tak toto je celkem pěkná salva. Vidíte, že i Citadela tam zapadla, takže nějakých 18 litrů tam napadalo, což je super. Víte, že na tu velkou vzdálenost, jak to má ty padáky, tak ty granáty tam celkem přilétají v dobrém úhlu. Tak to prostě tam napadne do těch Citadel. No, máme tady stojícího Hypra. Čili já tomu říkám jako, že takový herec, jo. Hypr je herec. Hypr se nám rozjíždí, víte, že jsem krásně před něho předměřil. Tak, má to tam, má to za 31 litrů. Dvě Citadely, takže... Celkem jsme ho tady potrestali, tohle samozřejmě nevýhýluje a je po Hyprovi. Vy můžete vidět, že opravdu i ta Alabama ty Citadely umí. Tak, co tady máme? Souvající Alabamu, takže ji budu chtít dodělat, samozřejmě je to trošku výžer, ale viděl jsem ji první, vystřelil jsem první, takže ji budu chtít zabít. Tak, Alabama je dole, to je super, Oland je za ostrovem, takže ten nám neublíží. Takže pojedu dále. Tady ještě blindshot na toho Talina, kdyby náhodou se to povedlo, ale samozřejmě s tím jsem nějak nepočítal. Tady je důležité to DDčko tady vyndat. A DDčko je dole, to je super. No a nám toho Bagrationa taky tady zabilo, ale navzájem super, takže paráda. No a my vlastně pokročíme dál tady k NMákům. Vidíte, že ti NMáci se tam zastavili. Je tam vlastně udrželi dvě lodě, jo, naše dvě lodě napravo, nebo tři lodě napravo udrželi celou jejich hlavní flotilu. To udělali velice špatně, že se tady tak vracejí. Tady třeba spatřuju zase tu výhodu oproti Massachusetts, že vy tady můžete střílet na velkou vzdálenost. Massachusetts s tím dostřelem nějakých 18 km nebo 19 není až tak tolik. Samozřejmě ještě něco trefíte, to je druhá věc. Takže velice mě NMák zatím moc nefokusoval, nemám ani natankované. Já Alaba musím moc nevšímali. Tady to zkusím by oko nějak na těch 20 km, samozřejmě nevím přesně, kde on bude.
pluje rychleji, že to jde dozadu moc. Tak, na nás tady pušuje Martel, což se mi moc nelíbí, tady ty hejčkové spamy. Já teď schválně se nechám odspotit. To se mi tady moc nepovedlo odspotit, ale co naděláme. A teď tady budeme teda řešit toho Tirpice. Vidíte ten rozptyl, jo, ten rozptyl opravdu je větší. Ale furt pěkných 8000, to je v pohodě, 3. Trefil jsem 5 granátů z 9, to je super, sice samozřejmě nebylo to moc trefené, 8000, ale OK, berme to, je to Tirpic, vydrží to. Tak, pošle mu tam další. Tak, tam se nám spotla letadlovka, tak to je moc pěkný cíl. Víte, 12 000, opět pěkné, pěkné, fakt 3 trefy. Alabama na tu vzdálenost už nestřílí až tak špatně, jo, na těch 10 km to není tak špatné. Ale dějte se, jak ty sekundárky masakrujou tu Alabamu, jo, to je ahéčka, to je její hlavní problém, no. Tak já tady ještě pošlu torpeda a se snažím dostat ze sekundárek toho Tirpice, protože opravdu extrémně to bolí. Takže tady jsme se ještě dokonce bíčli. Letadlovka dostala za, nevím, 30 000, řekněme za 30 000 mohla dostat, což je velice pěkné, krásné číslo. Jo, vidíte, jak to. Ta Alabama velice rychle mě tady sfarmili, samozřejmě ona moc nevydrží, ona umí rozdat, ale moc nevydrží, je to prostě. Je velice náchylná na ten hejčkový spam a pokud se jí fokusnete, tak velice rychle o ní přijdete, o tu Alabamu. Tak, tam ještě Tirpic je, samozřejmě tam už to nedoletí, protože ty granáty jsou extrémně pomalé, navíc šli celkem dopředu, takže to nic. No, jak můžete vidět, výhra je celkem jasná. Celkem jsme nakonec i hodně nastříleli, takže opravdu i s tímhle se dá nastřílet. Není to tak, jako že se nedá nastřílet. Tady jenom by oko zkusím toho Martela. Opravdu trefit Martela na nějaký 19 km je trošku hardcore. Víte, že to jakž takž jde, ale on je pomalu. Takže to stejně půjde všechno před něho. To je o hodně před něho. Tak nepřítel, ten se dostal pouze do rohu. Tam už samozřejmě není z tama uniku a tady už to nějak končíme. Jsme dokonce ještě pěkně trefili za 8000 toho Martela, to bylo super. No a nám už se vlastně chýlí ke konci, víte, že tam je Indomitable nebo Carolina, takže já budu zkusit. Víte, kolik předměřuju na tu Carolinu, jo, to je úplně nechutné číslo, kolik musím předměřovat. Navíc on točí, takže ty děla jdou mimo, tak to nic. No, ale máme tady pěkně ala Indomitable. Teď zase využiju akorát výhoda amerických bitevek, velké oblouky. Takže já tady zhruba, kde si myslím, že bude, tak tam prostě pošlu tak granáty, jo. Absolutně nevím, že tam bude, ale krásně to tam letí. Vidíte, že ta letadlovka by tam mohla být. No a taky, že byla, dostal citadelu, velká ráže, 195 000 a konec bitvy. Takže to bylo pro dnešek všechno a zatím čus čus.